Tak my jsme tým ze Sádku, jmenujeme se teda tým Sádek a jsme ve čtyřčlenné posádce. 3, 2, 1, start! Hele, hned první pokus, nádherný gol. Tak tady jsme trošku minuli. A do třetice slušná střela, první kolo za náma. Po 10 sekundách 1-0. Bacha na ty hostesky, holky, běžte se někam schovat, oni dneska mířejí na vás. Stále jsme na jednice, ale momentálně to stačí na celkový vítězství, protože týmy před váma nedali ani gol. A už máme druhej, a ještě půl minuta před váma. A třetí, podívejte se, jak se rozstříleli. Že by a pozor, jsem vychytal ani nestih, návrat do branky. Pojďme, 15 sekund, ještě 4 góly na příbramský fotbalisty. Pátý kousek, to je neuvěřitelný, pojďte, pojďte! Šestá Šibenice! To je nádhera! 5, 4, 3, 2, 1, poslední! Ahoj, my jsme vyhráli Střelnici, dali jsme super 6 gólů. Yeah!